Už se vůbec necítím jak heterosexuál, ale vůbec mi to nevadilo. V kalhotkách, se kterýma menstruuju, to je úplně takové, já nevím, no. Mně to právě padá všecko strašně. Keby jsem tvoj přítel, Nedohodneme se, furt si bude stát za tím. Ne, prostě ne. A zobereme nějaké smetí, ty dvě smetí se pobijou proti sebe a zarobíme na tom, víš, prostě. To vidíme i u toho Frýsku, takže vlastně on jednu dobu byl známý, se snaží taky dělat všechno na stílu, založil si nový TikTok a nemá tam skoro nikoho a žádné sledující nic. Jako čím on je zajímavý? Tím, že posílal nahé fotky nezlatilým holkám. Tak? Já jsem ležela, byla jsem na mobilu a byla jsem nahá, já prostě po doma chodím nahá. Nechceš se mnou vidět? Nechceš zítra přijít? No, jinak na kávu makrý zavolat domů. Tak si mi poslal svoje heslo, hej? Ktoré teda nebudem zmiňovať, ale akože pobavilo ma to na celý týždeň, to tvoje heslo. Každý, kto chce vidieť nahú Kočendovú jej fotku. Čka, to dáš na Hero. To dám na Hero. Máš to ešte niekde? Dohľadala by si to teraz? Chceš ju vidieť? Hrozne. Hrozne. Máme tu šiestý diel, ak sa nemýlim. Už šiestý diel. To znamená, že sme tu teraz na stredačku bez hostia. Minule to bol hosť, najbližšie možno bude tiež. Uvidíme, jak sa dohodneme. Každopádne v poslednom dieli, ktorý niesol meno Porno, šikana a bizári. Milujú naše názvy. No, uvidíme, čo to bude dneska. Tak sme vyzvali ľudí na záver, klasicky, že majú zanechať nejaký komentár. A aby vlastne ste vedeli, že to nie je len také, že ako umelá reakcia, že proste potrebujeme mať lepší algoritmus. Tak fakt nás to zaujímalo a boli tam fakt, že zaujímavé príbehy, čo ma docela ako milo prekvapilo, že vlastne dosť ľudí tam napísalo. Prvý komentár, ktorý má vlastne najviac lajkov, je, že ja si nemôžu pomôcť, ale tá vaša harmonia je naprosto neskutočná. To, čo písali, bez tým už nebudem čítať. Potom, že vy mne fakt bavíte, ste super dvojka. Sem mamina dvou holčiček, pôvodem z Jižnej Moravy, teď už pár let žijú v Liberci. Baví mne ruční tvorba, momentálne keramika, veľká láska, teším sa na vaše hosty. Potom, že baví mne vaše energie, krásne sa doplňujete. Potom zase ďalšia šťastná maminka, momentálne na materskej. Potom, že takým nezrendým strašne bavíte, videla som všetky podcasty, že som Markéta z Mostu a tak ďalej a tak ďalej. Tam bol niekto zo Slovenska, že študuje fyzioterapiu, čo ja by som potreboval, lebo na to docela trpím. A že namiesto učenia na štátnice sledujem váš podcast. Čo je tiež dobré. Pretože žijú na vesnici poblíž Hlučína, sem kadeřnice, to máte spoločné. No. A zase, že je na nejakej ďalšej rodičovskej, jej sen je byť fotomodelkou, že nikto ju v detstve nepodporoval, potom otehotnela, takže vlastne zaujímavý príbeh tiež. A potom nejaký chlap, ktorý je z Litvínova, hrá futbal, živnostník, Prosteov, Brno, študenti, ďalšie študentky, niekto to robí mažoretky, to máte tiež spoločné. Ďalší Slovak zo Šale, administratíva, miluje knihy, Brno, Ostrava, programátor a tak ďalej, je tam toho fakt veľa, takže asi všetko úplne ani nestihnem prečítať, ale je to ako veľmi super vlastne vidieť, kto nás sleduje. Ty si mi teraz ešte ľudia nevedia dala vlastne prístupy na YouTube, lebo som to chcel trošku ešte vizuálne trošku upgradenúť a som pozeral aj statistiky a zistil som, že vlastne myslím, že nepoviem to presne, ale cca 80% žien a 20% chlapov sa díva. Takhle to mám i na Instagramu, no 80% žen. No a to vidíme tak, že keď ma ty šerneš na Instagrame, tak mi chodia mi oné followy a keď si to otvorím, tak furt tam vidím nejakú maminu s dieťaťom väčšinou. A včera si dostala najlepšie promo na tvoju kozmetiku, nie? Od teba. Co si tu řekla? Ja som sa hrozne smála, hrozne. Však to tam môžeme pustiť ešte. Hlasovku, počkej, to nájdem. A měla jsem fakt hodně reakcí na to, že, ano? Že tohle je nejlepší promo, které kdy slyšeli. A dokonce si to objednala i Andrea, fotbalistka Stašková, se kterou jsem teďka byla i na fotbalistově roku, to vyhrála mimochodem, tak říkala, ty blaho, on mě normálně přesvědčil si to objednat. A holka, která se ani nelíčí, si objednal dokonce i lesk. Říkám, ty blaho. Tak Čekaj, tak jsem percenta, chce, ne? No, jsi dobrý influencer. Dobré. Čekaj, tak to dáme. Vzniklo to tak, že jsme riešili něco s podcastami a ty si něco chcela, už nevím, co si chcela, já jsem ti poslal hlasovku, počkej. Hlasovky znějí jak z nějakého atomového krytu, extrémná ozvena. Jste měla strašnou ozvenu a potom jsem ti něco rozprával, na závěr jsem ti... Tak si s tím OK. No a teraz? A mám v ruce ten tvoj čelový balzam a akože, fakt, že úprimně teraz je to skurvená raketa, natěrám se tím každý den. Už se vůbec necítím jak heterosexuál, ale vůbec mi to nevadilo, to je fakt jako velmi pěkná vůňa, takže děkujem ještě raz.
Miluju. To je top prostě. Víš, že to je fakt upřímně a že jsme to chtěli jenom nahrát do hlasovky, ale já jsem to sdílela, no. Super, super, super. Tak to se robí biznis. A každopádně je to lepší pro teba, že vlastně si promuješ svoje, jednak máš viac penězí a zároveň víš, co to přesně je a tak, takže... Takže fajn, hej. Jednou bych chtěla mít ten Instagram stanovený, takže fakt budu dávat jenom svoji firmu a už nebudu brát žádné spolupráce. A tak ono to tam smeruje, že? Jo, asi už, se to už, stane, už se že? To blíží. Že furt rozširuješ sortiment vlastně, že? No já pořád teďka už jenom jakoby odebírám ty firmy, se kterými spolupracuju a už tam dávám jenom svoje, protože pracujeme na hodně produktech a tím pádem už i odmítám ty firmy, které vlastně tyhle produkty mají, takže... No a napríklad teraz ja som tu mal, kto to bol? Moma tu bola, slovenská youtuberka. Moc šikovná holka. Jo, aj super rozhovor inak, to ma fakt bavilo. Bychom mohli pozvať. Kľudne, no kľudne. Ona mne je hodne sympatická. Bavila moc a práve s ňou sme riešili tie spolupráce a ona vravila, že nikdy by nepropagovala napríklad vibrátor alebo menštruačné nohavičky. To bolo aj v headline. A vlastne niekto sa kvôli tomu zapálil, niekto nie, lebo teraz ako hodne bab promuje tie... Ty kalhotky menstruačne, ja to vydám pořád na Instagramu i na TikToku, no. A čo si o to myslíš? Jakože je to úplne, za mňa je to úplne normálny vec, ale asi bych to taky nedala na Instagram. Je? Víš, ako... Co sa mám fotiť ako v menstruačných kalhotkách, ako za mňa, to není OK. Pro mě to není vůbec tabu, já se bavím o tady těchto věcech úplně v pohodě, ale asi bych to nedávala na Instagram. A kvůli čemu? Nevím, je to pro mě takové jako intimní, abych se tam fotila v kalhotkách, se kterýma menstruuju, to je úplně takové, já nevím, no. A tak jen... jak to vnímáš ty, jako chlap, když to vidíš? V pohodě. Jo? Tak pro mě to těž nikdy nebyla, že tabu téma. A keď někdo se cítí na to, že se chce tak jako otvoriť ľuďom, že rozprávať o tom, jak menstruuje a tyto věci, tak jako... Ja by som to nespravil, ale ako zase chápem to, vieš, nepríde mi to. Samozrejme, že by som to nespravil. Aj keby veľmi chcem, tak by som nemohol. Ale zase bolo by to vtipné, keby to chlap promuje. No to jo. Ale... Moje přítelkyně. No, ale ako nevadí mi to mne osobne, neviem, je to ako... V pohode, podľa mňa je o mnoho viac horších vecí, čo môžeš propagovať, než toto zrovna. Jakože na jednu stranu je fajn, že sa o tom ty influencerky baví, pretože to vidí i ta mladší generace, ktorá třeba se stydí za to koupit si tampony v obchode nebo vložky. Víš, jako je to fajn, že sa o tom baví, ale ja osobně bych sa asi v takových kalhotkách nefotila na Instagram. To je inak taká vec, že napríklad ženy sú úplne v pohode s tým väčšinou, keď ich vidíš v plavkách, alebo sa fotia v plavkách a tak, ale keby to malo byť spodné prádlo, tak už je to zrazu pre ne rozdiel. S tým sa stretávaš napríklad? Alebo prečo to tak je podľa teba? Čo, aký je rozdiel medzi tým, ne? Třeba ja osobne neberu prehlídku ve spodním prádle, ale vezmu prehlídku. Ty nemáš letadlo? Nemám letadlo. Nezahrábam toľko. Ja taky ne. No. Neberu přehlídky prádla, ale beru přehlídky plavek. Fakt? Protože pro mě je to takové... A to máš iba hlavě, to je blbost, ne? Vlastně. Jakože jako vidíš isté, úplně ne? To stejné, ale je to... Pokud nemáš takové, nějaké priesvitné kalhotky, alebo čo, tak je to isté, ne? Jo, ale je to takové intimnější a přijde mi to takové jako laciné prostě, když vidím přehlídku prádla. Je jiné, když je to třeba Victoria's Secret, protože tam jde úplně o něco jiného, tam se ani člověk nedívá na prádlo, jako. Ale nevím, asi bych nešla přehlídku prádla. Už chodila jsem kdysi, ale teď už bych nešla. No a ty, keby například se rozhodneš, že máš zlý mesiac, chceš si dát čas pre seba a mesiac nevypostovat žádné stories, žádný feed, či by se stal podle teba s dosahmi a všeobecně jako s tím publikum tvojím? Myslím si, že nic. Je? Myslím si, že tam mám takovou základnu, která jako vždycky zůstane. Já i teďka jsem si dala každou neděli úplně jako offline. A vůbec nejsem na telefonu a hrozně si to užívám. A v pondělí vždycky jdu úplně šťastná natočit nějaké storíčko, víš? Žijem. Že jo, nic se nestalo. Takže jsem si dala jeden den volna v týdnu, no, od sociálních sítí. A přitom ty jsi docela taká, že rychle odpisuješ. Jo. No, no, právě jsi docela taká, že na Instagrame vlastně se ti dá ľahko napísať. Lehčí než na WhatsAppe jsem zjistil. Protože tam je práce a trošičku se straním tomu WhatsAppu. No. A keď ťa chce někdo nakontaktovat jako priamo teba písať si s tebou, tak právě ten Instagram je ta nejlepší cesta teraz? Většinou mi tam píšou, no. Já teda jako snažím se odepisovat. Je to horší se mnou, než bývalo kdysi, protože je tam o mnoho víc lidí. Ale snažím se odepisovat. Ale teďka častokrát se mi ty zprávy ztratí. Ale když je to něco, když se nějaká ženská zeptá prostě na oblečení, tak já se snažím odepisovat, abychom měli ten kontakt. Já si myslím, že to je důležité mít s těmi fanoušky takhle kontakt. No. A co je také nejčastější?
Čo jako lidé si ptají? Většinou je to právě oblečení, kosmetika, aha, nebo teďka, když si objednají moji kosmetiku, tak se ptají, a čím to je navoněné. Víš, jakože takové normální zprávy a i ohledně jako nějaké rady třeba taky po mně chtějí. Mm-hmm. Tomu se hodně divím teda, aha, protože já jsem nevím, jestli jsem úplně kompetentní k tomu, abych se vyjadřovala, ale hodně mě lidí mají spojenou s tím, co se mi stalo, s tím dítětem, a častokrát mi ještě chodí i zprávy, že se jim tady tohle stane a chtějí nějakou radu třeba. To mi častokrát chodí. A mrzí mě, že se mi třeba občas tady tahle zpráva ztratí. Jasné. Takže i dohledávám častokrát. Okay. Protože chci nějak pomoct, víš, když jsem se tím prošla a vím, že to není jednoduché, tak bych ráda vždycky pomohla. Takže pokud jsem vám neodpověděla, napište mi klidně znovu, ať je to cokoliv. A hlasovky ti chodí? Hlasovky moc ne. A nemám to ani na Instagramu moc ráda, protože třeba na WhatsAppu si můžeš zrychlit tu hlasovku. A to já to miluju, protože ta hlasovka ti bere strašně moc času. Když si to čteš, tak to máš rychleji přečtené, než si pustíš minutovou hlasovku, kterou jsem mi včera poslal. Ale... Už jsem s tím skončil, hej? Ne, tak od tebe to jsou jako zajímavé věci, že jo, to je jasný. Ale nemám moc ráda hlasovky. Ale ty ani moc neposíláš? Ne. Málo, ty fakt výnimočně pošleš hlasovku. Málo, když třeba řídím, nemám čas, tak jako hlasovku. Veľa lidí to právě, že v tomto biznise uprednostňuje. Já mám zkušenost. Vím, no, protože sama to nemám ráda, tak to nedělám. Prostě ti to bere čas, než si hlasovka? Pustíš. Ano, než si to pustíš. No ale keď ty nahráváš namiesto toho, aby si ťukala nějakou dlouhou zprávu, tak to povieš za 20 sekund, to či by si ťukala 2 minuty, ne? Já docela rychle píšu. Mám rychle prsty, takže... Hej. To jsem postaroval vědět. No, nemám ráda hlasovky prostě. Aha. Ty posíláš. No docela, hej. Víc, že? Mám také dny, kedy fakt chcem posílat hlasovky, vieš, že ma to baví, že si robím srandu. Ale co dělá moje kamarádka? Ona neposílá ani hlasovky, ona posílá videa. Fakt? Ano, posílá. To už je otravné. Hrozně. A my jí to furt s kamarádkama vyčítáme, ale ona ne, aby ti řekla ty podstatné věci, ona mezi tím dělá dalších milion věcí, ona třeba u toho jí, anebo si začne povídat s někým, to je strašný. Takže sorry, prosím tě, už neděli, děkuju. Každopádne napríklad, stretla si sa s tým, že niekto z tvojho okolia, kto presne chytil rýchly hype a zistil, že mu to nejak upadá, takže bol z toho nejaký frustrovaný? Pamätáš si nejaký taký moment? Nemusíš menovať samozrejme, ale že nejaká taká situácia, vybaví sa ti? Určite. A klidne budu jmenovať a myslím si, že to je ako David. Že on se zvykl na to, jak jsme přiletěli, že přibývalo strašně moc lidí. My jsme tady byli 2 dny a nám přibylo třeba 30 tisíc lidí na Instagramu a teďka to fakt stojí. Jakože. Až padá priam, ne? Že ty lidé pomaly už... Taky, ne? Mě teda ne osobně, ale jako vidím u ostatních lidí, že to padá, protože nepřidávají takový content asi, jaký by si ti lidi představovali. A jako jo, no. Mně se například často děje, aj keď já rozhodně nejsem žádný influencer ani nič, ale jakože aj v těch malých mojich meritkách vidím to, že například keď jsem na dovolenke a dám tam dovolenkový content, tak mně to právě padá všecko strašně. Mně to padá. Mně to padá vždy. Vždy, keď jsem na dovolenke. Tak já to mám naopak teda. Dobré, ale tak pozri se, jak vyzeráš ty a jak já. Ale prostě vždy to mám tak, že keď jsem na dovolenke, tak to prostě padají dosahy na stories a kludně, že trojštvornásobně. Ale to slyším poprvé. No, fakt. A častokrát aj followery. A já tam mám právě, že ten profil mám tak jako vybudovaný, že tam mám přesně nějaké tyto shootingy s modelkami, rozhovory a tak. A to je přesně to, co těch lidí tam baví, na co často reagují a tak. Ale kdyby tam dávám, nevím, že čo jsem raňajkoval, čo jsem večeral a kde jsem na dovolenke a jak flexím, tak to úplně jde dole. To máme úplně odlišné publikum, no. Protože mě denně píšou, že by chtěli lidi vidět, co jím. Fakt? Přes den. Furt mi to píšou. To nechápem. Asi se chtějí nějak inspirovat, prostě jasné, nějak si nastavit jídelníček podle mě, no, ale... No to je to, že ty si děláš fakt ten život, který žiješ. Jo. Prostě a já v podstatě ten pracovní. Jo. A keď to změním, tak to vlastně, to publikum, kým by se obmenilo a začalo by to rást, tak by to trvalo strašně dlouho. Že dlouho jsem si to vlastně budoval, aby tam byl takový. A ty máš docela dost lidí na Instagramu, veď? Dost, vůbec. Ne? Kolik máš? Ne, 200-300. Fakt, to jsem myslela, že máš víc. No, málo ma šeruje tě. Myslíš? Ne, a mně se stalo aj to například, že keď jsem začal rozhovormi, tak mě sdělali... Prostě strašně veľa ľudí známych, hej, čo mali fakt, že 100 000 prostě followy na Instači. S každým, kým som robil rozhovor, vyslovene otagovali, že to bolo vidieť, ľudia prišli, videl som to v štatistikách, že prišli na profil tí ľudia a nič.
lebo som proste ešte tedy mal úplne iný feed a mm-hmm. ten content. A potom cez vlastne prvú karanténu som to nejak, mali sme veľa času, tak som to vlastne začal celé nejak, že idem to celé uchopiť inak, začal som točiť tieto videá a celé som to proste premazal si feed a všetko toto, nech to je viac jednotné a to strašne akoby zafungovalo. Mm-hmm. Ako, neviem, aký veľký follow, ale na tie moje pomery, že vlastne aj toto vlastne strašne som cítil, jak sa to celé zmenilo. Že teraz, keď už niekto príde na ten profil, tak už tam chce ostať častokrát viac než predtým. Vieš, to je ako zaujímavé. Takže já to mám úplně jinak vlastně. To jo, no, ale jak říkáš, je to prostě pracovní profil a já mám takový lifestyle. No, a zrovna dneska, trošku navážu na tady tohle, jsem nedodržela svoji březnovou výzvu a vzala jsem si telefon do ruky hned, co jsem se zbudila. A ty máš nějakou výzvu? To nevím. Že 30 minut nemůžu na telefon před tím, než jdu spát a potom, co vstanu. Aha, to já mám těž, ale s jinými věcami. A nedarí sa mi. Každopádne. No, každopádne som si vzala telefon do ruky a včera som dala nejaké TikToky a otevřela som TikTok. Aha. Tam bolo tolik negatívnych komentářů. Akože kde u teba? Alebo všeobecne? Jo, u teba? Fakt? A čo si tam mala za video? Ale jako úplné zbytečnosti, co třeba David přidal a já tam jsem, my jsme šli, byla ta akce Fotbalista roku a šli jsme rovnou na party. To bylo uzavřené, byli jsme tam jenom my. A já jsem měla jsem na sobě večerní robu, jako jo, takže jsem tam v tom nechtěla sedět. A David měl v autě tepláky a triko, tak jsem mu řekla, ať mi to dá, že půjdu v tom. Hmm. Natočili jsme TikTok a lidi mě tam normálně začali hejtovat za to, že mám na sobě tepláky. Mm-hmm. To lidi nedávají jinak tepláky. Halo, teď mám je teďka na sobě. No já jsem fakt jako reálně, já to fakt jako nesranu, já jsem tak 3 roky minimálně nemal na sebe nic jiného krom teplákov. Já jsem nikdy nenosila tepláky. A teďka po Love Island nenosím nic jiného než tepláky. Jsi to pochopila konečně. Jo, to je mi v tom prostě příjemně. A já chodím tak všade, veš, svatba, nějaký event, si čo, všade. Fakt? No všade. Všade, ne. Fakt? Ty nosíš jako fakt všude tepláky. Všade, fakt všade. Jediné, čo mám jako jiné než tepláky, jsou také, že také ty klasické nohavice, že třeba z maskáčové, veš, alebo taký materiál prostě. Ale inak furt teplaky, hodzjaké. Ale tak máš aj teplaky, ktoré vyzerajú tak akože slušnejšie, ale rifle som na sebe nemal fakt, že 3 roky určite minimálne. A ja půl roku zpátky som nemala ani jedné teplaky ve skříni. No, to je smutné, lebo teplaky sú všetko. Natálka. Už to chápu. No fakt. A proste ja úplne ešte rád vyhádzujem ľudí poistky tým, že vlastne rozvieš to, že niekto čaká, že prídeš nejak a ty dojdeš v teplákoch. Pritom tie tepláky moje väčšinou častokrát sú dvojtrojnásobok toho, čo ich nohavice. Ale jo, no. Ale za to, že sú to tepláky, tak mám pocit, že jsi taký vandrák proste, že nemáš na normálne nohavice. Ale ja už, čak moje tepláky sú proste úplne inde ešte, vieš. Ale fakt, to je ten paradox toho, vieš, takže ma to baví rozbíjať tieto bubliny, že ľudia sú z toho hotoví. Hlavne sa v tom cítiš proste tak uvoľnenie, no, úplne konfy. Jasné. Takže ja teďka nosím tak jenom tepláky. No? Jasné. A v môjom veku, keď ešte chceš mať niekedy deti, tak sa musíš starať, aby si mal voľnosť. Jo. A nemal nič. Volnost. Nemal nič natlačené. Slobodu. Nemal nič stlačené. Chápeš? Chápem. Nie je to komfortné. A ešte nechápem tých ľudí, čo chodia do lietadla a v rifloch. Že idú na dlhý let. Ani mi nemluv. A to som taky dostala vôbec. Hejty. To som taky za dostala. Za čo? Si šla teplákov? Jo, ja som sa natočila video, jak na mňa čeká letadlo, pretože som bola ešte ve Victoria's Secret, kupovala som si kalhotky a celé letadlo na mňa čekalo, ja som šla a moje mané... To je strašný príbeh, ale celé letadlo čakalo, jak si kočen da kúpi kalhotky vo Victoria's Secret. Smutný život. Má to hodne zhlédnutí. A ja tam jdu proste v teplákovce. Aha. A tie lidi mňa zhejtovali za to, že mám na sobě teplákov. A ty ľudia asi nikdy neleteli, lebo keď ješ na letisko, však tam je väčšina ľudí v teplákoch. A nejakej chlap mi to dokonce napsal, jo. A říkám, ty cestuješ v obleku? Nebo v čem? To by mě zajímalo, jako mám mít v sukni do letadla? Chceš se tam cítit komfortně, pohodlně? No, takže jsem měla prostě úplně miliony hejtu dneska ráno, tak jsem se probila s takovou zvláštní náladičkou. Na kam se nehodí tepláky podle teba? Kdyby jsem tvoj přítel a nosíš mě někde prostě po nějakých akciách různé věci, hej, aktivity, a já chodím furt teplákov, kde by som tě nasral? To jsme teďka řešili s Davidem, protože on taky nosí pořád tepláky. A já jsem mu říkala prostě, že když se mnou jde někam na nějakou akci, kde je hodně lidí, tak nechce, abychom šli v teplákovce. Aha. Protože pořád jsem modelka, jsem Miss a musím nějak v té společnosti vypadat. Aha. Takže když já jdu na tuhle akci, tak si vezmu šaty nebo prostě něco elegantního. A já jsem na sobě měla prostě krásné červené šaty, podpatky. A David přišel v teplákovce. A já, Davide, to nemyslíš vážně. Já ocením za to, já ocením.
Říkám, ty se otočíš a jdeš se převlec, takže se převlekl. Fakt? No jasně, já bych tam takhle s ním nešla a když prostě chce nějak vypadat. Je to jedno úplně toto. Já vím, ale protože ty nejseš mis. Ale já i keď jsem byl na takých akciách, nějaké poviem, ples, že jsem byl něco točit alebo robit reportáž, prostě fakt je cheat. Já vím, úplně, je to blbý, ale jakoby hodnotíš člověka i podle toho, jak no se oblíká. No áno, ale to ti vravím, že já vždy mám podstatně nějaký štýl a prostě vidíš, že to není sú roztrhané tepláky za 5 korun, prostě, že to prostě nějak vyzerá normálně. Když je to hezké, víš, tak jasně. Tak mi to přijde jako, že to má nějaký štýl aspoň, že to je jiné. Nemám ráda prostě obyčejné o ničem teplákovky, no, když já jdu v šatech, OK. Prostě nevím, či to bude vidět. Třeba v tomhle bych tě taky nepustila. To vyzerá, jak by som maloval doma, ne? A zašpinil se při tom. Nevím, tak prostě já nenávidím dress code, mě to fakt sere a vlastně celá ta dogma okolo dress code, že mě to baví rozbíjať. Že například byl jsem na premiére filmu a v kine prostě, ale premiéra filmu, takže všetci vieš, namodení, lebo prostě tam boli média, treba sa ukázať, že máme peniaze a jsme strašně slušní, protože většina z těch lidí jsou úplně prasat, ale to je jedno. To ani není o tom, jako, že se chceš ukázat, no. Že máš peníze. To je o tom, že prostě když... Potřebuješ cítit, ne, že... Ne, když ty přijdeš do té společnosti, no. Do té místnosti, tak chceš, aby tě ti lidi vnímali prostě na úrovni a že prostě vejdeš a všichni se na tebe dívají a budou fake? Tě obdivovat. Že to je ta úroveň, ne? Že si pěkně oblečen, budeš být pěkně oblečený teplákoch, víš? Ne, prostě ono je to blbý, ale hodnotíš člověka na první dojem podle toho, jak je oblečený. No hej, ale já keď jsem tam došel jakože růžové mikině a teplákoch, tak a ještě s kapucou. Na schvál, veš, prostě. A všetci prostě úplně, veš, tak to. Ale to seš zase ty. No. Víš? A třeba když takhle přijde i rapper, tak je to v pohodě. No. Ale když seš kluk od modelky, která chodí v šatech, tak prostě musíš být také hezky oblečený. Nedohodneme se, furt si bude stát za tým. Ne, prostě ne. Fakt, podle mě to je fake častokrát, veš, že ty lidé se potřebují cítit, že prostě teraz se jdeme ukázat, že jsme jakože... To taky si nemyslím. Jen taky. Já si to myslím. No, já to často si to tak je. Nemyslím. Já si myslím, že to tak je. Ľudia, môžete napísať, čo si myslíte. To ma zajímalo schválne, že jak to ľudia vnímajú. To mě taky zajímá, jak to vnímají ostatní. Aha. Ale já si myslím, že prostě ke mně by vždycky musí... Já nevím, prostě David je na takové úrovni, že si myslím, že jako musí chodit se mnou hezky oblečený. Kdybych měla repera, tak ať jde takhle, protože to je prostě jeho image, jeho tvář. Aha. Je to něco jiného. To je jak, když je... Megan Fox a ten... Machine Gun Kelly? Yes. Mm-hmm. Tak je to taky jedno, jak oni dva jsou oblečení, že ona je vždycky prostě úplně za bohyně krásy a on je frajer. No. Takže ale... David nemůže být oblečený jako frajer. Se v tom zamotala, děvčatko. Ne, ani ne, protože já to pořád vidím tak, že jakoby spíš ti lidi teďka znají víc mě a já jsem modelka a vždycky jsem všude chodila elegantně. A David jakoby není rapper, je to prostě normální kluk, který se musí ke mně hodit. Takže... Dobré, ale keby to ty teraz rozbiješ a dojdeš tam ty v teplákovke, teraz bude Miss Czech Republic mať finále, Czech Republic, vo Fore Karlin. Dojdeš tam teplákovke, tak jak si teraz. Mm-hmm. Čo sa staň, reálne, čo sa staň? Bylo by milión těch článků. No a čo sa staň, reálne, vieš? Čo to zmení? Já si myslím, že když nemáš dodržený dress code, tak tě můžou i vyhodit. Asi by mě nevyhodili, ale nevím, jak by to brali ostatní. Víš, že mě to je jedno, co si ostatní jako takhle myslí, ale mně se i líbí, když jdu prostě hezky oblečená a všichni na tebe koukají. A teraz si těž krásně oblečená. Mně se to takto páčí úplně mega, například. No fakt. Většina jako o mnoho viac než šaty, alebo čo veš. To šaty vůbec ma nezajímají. Vůbec. Ani svadobné, ty už vůbec. To už o tobě víme. Ne, ale že prostě ľudia častokrát mi zmiňovali, že prostě oni jsou taky, že celý mesiac alebo koľko sú tak akože oblečení, že OK, nejak to neriešia a že teraz idujem do divadla alebo voláčo, takže sa chcú pekne proste, že to je pre nich akože nejaká tá príležitosť, vieš. Ale mne to je tak jedno, že ja sa tak oblečem kľudne aj pondelok, len za to, že pondelok, vieš. To má asi jako každý nastavené úplně jinak. A když se prostě zrovna v tuhle chvíli, i když to je třeba divadlo a chtějí se cítit hezky v šatech, tak ať si tak chodí prostě, no. Asi to je na každém. Mě to baví úplně, že ničí ty bubliny, tyto konzervativné one, píčoviny. One. No, šigale, je to divné. Čo, povedz niečo. Asi se nedomluvíme v tom. Nedomluvíme se, nie. A ty nerada, nerobíš také niečo, že by si rada ničila ľuďom tieto dogmy? Že bych šla prostě jakoby proti proudu? No, ja to milujem. Ja taky. Viem, že na tom nič není vlastne vo finále, že to je v pohode všetko.
Jako asi jo, ale myslím si, že ode mě se trošičku očekává, že vždycky přijdu na úrovni oblečená. Nedohodneme se, dobře, pojďme dále. Která reality show je podle těba nejlepší? Která je nejlepší? Výměna manželek. Ježíš Maria, tak to se už fakt nedohodneme, to odchází. Ne, na to se nekoukám. Stokárské úplně. To je strašné. Česká. Československá reality show. Čokoľvek. Jsem chcel povedať. Tu Hot to Handle mám ráda. To bylo super. Ale to je jakože extrémně také jako... To by se asi u nás jako úplně nedalo. Amerika prostě, no. Jo, ale jo. Jako bavilo ma to, tam to funguje, na ten trh je to dobré. Baví. A je to také vyumelkované, sfejkované, prostě naskriptované, ale... Okay. Tam je to prej jako hodně nastavené. A že hodně prostě. Je do toho ta produkce kecá, jsem slyšela. Jasné. Ale líbí se mi to. Já to mám vždycky celé za jeden den, dva dny. Mě to hrozně baví. No. A připomíná mi to Love Island, takže si vždycky i já připomenu jako ty vzpomínky, kde se na to koukám. A Love Island mám taky ráda. Já jsem se koukala i na nějaké zahraniční. Ještě zajímavé, že nevím, či mi to někdo vrával, ale jsem to čítal, ale že ľudia v Čechách se rádi dívají presne nejaké výmeny manželiek a tak, aby zistili, že ešte milion ľudí, ktorí sa má ešte horšie. Také som to slyšela. A v Amerike pritom ako jasné, tam máš rôzne takéto veci, kde sa niekto má horšie, tam sú tiež rôzne bizáry. Ale napríklad také Kardashianky a rôzne tieto veci sú tam tiež dosť popredí, že to je taký ten typický americký sen. Vieš, že proste, no. A u nás to moc nemá, že u nás keby niekto robí takú ako posh show, tak je to zajetované. Asi jo, asi jo. To máš pravdu, že tady... Na čo sa to hrá, že to umelé, ja neviem čo, však si v Čechách, na čo ti lidi se tady koukají spíš jako prostřeno výměna manželek a tady tyhle jako show, no. To máš pravdu. A to mě moc nebere teda. Já se ráda dívám na tyhle luxusnější reality show. A teďka mi jako hrozně dělá každou středu a čtvrtek radost, že se můžu podívat na Survivora. Baví mě to. Ale zle se to vyvíja. Nejsem s tím spokojný momentálně. Hele, víš, co se mi na tom nelíbí? Odešel mi Peters, to byl můj největší favorit. To mě mrzelo, jako. A nelíbí se mi to, že včera už jsem si to řekla, že je to moc, že každý týden mají kontakt s rodinou. Oni tam jsou od toho, aby ho právě jako neměli a aby zažívali něco nového, něco, co jako neznají. Vždyť si volali se svojí rodinou, já nevím, jako minulý rok to takhle nebylo. Nelíbí se mi to moc, co jako příští týden už tam za něma přijedou, nebo oni pojedou domů podívat se. Víš, jako že už to je moc, že každý týden buď to nějaká fotka, telefon, vzkaz, pořádně něco s rodinou. Nevadí, že to je monotónne, že vlastně středu víš, že jsou dvě soutěže, a čtvrtok je soutěž o individualitu kmenu, potom kmenovka a tak dále. Je to furt to stejné dokola. A už víš, co máš čekat. No, takže to je také, a všetci moji oblíbenci nějak tak už jsou skoro preč. Vchází, víš, ty oblíbení. Že už tam mám fakt asi možno Androvu a Johanu, které mi přijdu také, že... Tak je fandím zrovna těma dvěma. A jinak už jako nevím reálně komu vlastně. Takže a že bych chtěl ještě, aby se to víc premiešalo, či nějaký produkční zásah. Že to, a jsou pro mě... Je to moc také dané už ty aliancie, veš. A jsou pro mě nezajímaví ti ostatní. A přitom ten cast vyzeral super na začátku, z prvého pohledu. Jo, ale nějak, právě ti dobří už tam nejsou, že oni fakt vypadli hned na začátku. A to byl minulý rok také, že prostě se mi líbil on Nathan, Gábor, Tomáš Zástěra a tak to, veš. A z těch chvílích poprač vlastně, veš. Takže jsem zvědavý, jak se to bude vyvíjať, ale podle mě můj favorit zase nevyhrá, si myslím trošku. Možná právě, že když jdeš tak moc vidět, tak je to nevýhoda, že jakoby ty šedé myšky tam zůstávají nejdéle. Doufám, že Johanka vyhraje. To by se to zasloužilo asi nejvíc z nich. Silná žena. Byla by si taká silná, ty, kdyby si tam... Hele, asi jako nedokážu soudit, protože takhle z gauče doma jako můžu říkat cokoliv, ale když tam seš, tak je to úplně něco jiného, ale já si myslím, že jako když do něčeho jdu, tak vždycky naplno. Takže bych to asi dala. Šli by ti také ty sociální hry, intrigy a tak ty trošku? Blaho, já nevím. Jakože dokážu se bavit s lidma, ale zase jsem hodně upřímná. Ale možná jako bych to zvládla, jako ty blaho, já nevím. No tak je lávalo, že jste mali také trošku, nechcem to nazvat úplně, že intrigy, ale byly to také hry v pozadí, že jste museli. Že... A není to úplně to stejné, není víš? To vůbec, to vůbec. Tam prostě nesoutěžíš proti sobě. Ty hlavně si najedený. No. Podstatný rozdíl, podle mě. Nenajezená baba, to je problém. No. Nenajezený Randy je ještě větší problém. No. Zajímalo by mě, jak bych se tam chovala. Já bych se to jednou chtěla vyzkoušet, ale mám z toho strach. A Ondra je super, ne? To má baví moc. Novotný. Ondra? Jo. Úžasný moderátor. Jeho streamy jsou nejlepší, se fakt dozvěš různé také věci, čo tě naseru, ale on ti vysvětlí, že vlastně proč se to dělalo tak z nějakého toho backstage pohledu, to mi přijde super.
On je dobrý, jak jakoby on se dokáže hrozně s těma lidma bavit i na té kmenovce, že on ví, jako do čeho má jít, na co se má zeptat. On je v tomhle fakt dobrý. To je dobrý. Ta příprava, že tomu dává prostě tak 300%, co vlastně má sérou moderátorů, který to nerobí a ví, že prostě dojdu a nevědí nič. A on prostě vidí, že každý ten záber si prostě prešiel a viděl ty diskusie aj celé. Fakt ví, na co se zeptat. Tak pošťuchně. Ale on ví úplně jak na to. A to stejně i v oktagonu dělá, když mají nějaké ty tiskovky, tak on moc dobře ví, na co se má zeptat, aby to nějak jako, víš, umí to uchytit. Já jsem teraz viděl, nechcem to jmenovat, jsme se o tom bavili mimo kameru trošku, ale ta jedna nová organizace, která vzniká, není to úplně, že Fighty, ale je to něco jako Fighty show a tak. A strašný moderátor, vlastně jako ten výkon, že to bylo až smutné. Pritom je to on jakože podle mě šikovný člověk, ale, ale to bylo taky jakože, ale nevím, či to nie je tou úrovňou, vieš, to je také, že veľa ľudí nadáva na hosti, že sú blbí a tak, ale ja to veľakrát vidím, že na blbú otázku od blbého moderátora sa... Blbá odpoveď. Väčšinou blbú odpovedá častokrát a potom vlastne vidieš aj ty, jak idiot vlastne. A jako celkově tahle organizace, jak jsme se bavili, že někteří influenceři dělají jako něco na sílu, tak mně přijde tahle organizace na sílu. Že vidí, že Kleško se rozběhlo, Oktagon se strašně rozběhl, že všechny tady tyhle organizace fakt jdou bomby. Tak na sílu něco museli vymyslet. No. Tohle mi tak přijde. No. Ale ty účastníci tam, veš, ty občas také, že kokos... Já jsem toho moc neviděla, jenom nějaké TikToky jsem viděla, ale... jsem viděla asi také na polovicu nějakých lidí, ale to mi stačilo teda docela, veš, to je také, že nevím, a celé nemalo to úroveň, to také, že... Ale mě to není jako sport. Já se ráda podívám na box, MMA, to mě baví, sice tam je jako... to násilí, ale ráda se na to podívám, ale v téhle organizaci je takové násilí, že nevím, není tam žádný sportovní výkon, prostě se jenom jako zmlátí a je to. Víš, že to takové, nevím, na co mi to nelíbí. Já to tak napadlo, že v minulosti, teda nejsem odborník na historii, ale v minulosti byly také ty gladiatorské fajty, kde vlastně byl ten gladiátor, hej, a bojoval proti někomu a tak, alebo prostě ty otroci proti sebe, kdo vyhrál, tak prostě získal třeba slobodu alebo vláčov v minulosti od toho pána a ľudia se na to dívali v těch tribunách velkých, prostě, že to byla taká ta úplně jiná doba, vieš? A že vlastně teraz mi to přijde, že vlastně jak už sice jsme o mnoho vyspelejší, modernější a o mnoho viac napred, ale vo finále je něco tak úplně jinak, že se zase vracíme do tohto, že nás fascinuje prostě to dívat se na tu bolest někoho, alebo prostě něče. Nad tímhle jsem taky nedávno přemýšlela. Že to je zase úplně naopak, že se to zase vrátilo, vieš? Že ta kultivácia toho národa je zajímavá. Na, co sledujeme, že? Že je to prostě zajímavé. No. Ale mě osobně to fakt baví jako sledovat. I celkově tu backstage mě se líbí, jak natáčí, jak se připravují, jak no, tak je to, to o příběhoch. Je ten oktagon, to je prostě na příběhoch. Čo mi přijde fajn, že to je ta pridaná hodnota toho, aspoň vieš, aspoň tam je vytvorený ten příběh. A není to iba nějak na silu býv, že čísla a zobrame nějaké smetí, ty dvě smetí se pobijú proti sebe a zarobíme na tom, vieš, prostě. A tak častokrát tí ľudia prostě to je jakože prúser, vieš. No. Čo? Bojíš sa teraz toho, čo som povedal? Sa tváriš úplne, že odtážiš. Přemýšlím nad tím, víš, že jsem i jako pochválila Clash of the Stars, že oni teďka taky natáčí jako ty tréninky a tak, že se mi to líbilo. A všimla jsem si, že byli i u Vémoli na tréninku, to je taky zajímavé. Jo, jakože vizuálně je to fajn a jo, aj ten opening show bylo pěkné, aj ty videa mají kvalitu, ale prostě stále ten obsah, který tam je, ty ľudia, tak to je fakt jako taký výzor, že to nedávám. Já to nedávám. Já jsem tam tak seděla a říkám si, takže vážně pozoruju tady tohle. Jakože mě nevadí bizar, ale když už to je taky ten bizar na druhu, že ti je trápně za někoho, tak to už mi vadí. To už mě nepříjemně z toho, víš. To jsem tam cítila několikrát a právě jsem si i psala s někým, kdo to taky sledoval zrovna a říkám, jaký máš na to názor. A odpověděl, no jakože to je crazy, jako to je fakt bizar. Jako cítím se trápně, když to sleduju. A ľudia už začínali také názory, jsem počul, že Oktagon ich už až tak nebaví, protože už je to furt také to isté. To stejné dokola. Víš, já si jen ty volal, však... Ale je to furt jako na úrovni. Na to úroveň, je to prostě šport. Ale je pravda, že Kleško jde teďka asi jako víc vidět. No, asi hej, no. Ale tak zase, víš, to oni teraz začali, je to koľko pár turnajov. A oni, keď budou chcieť sa držať, tak podle mě budou muset furt znásobovat a znásobovat a znásobovat. Kam až to dojde? A já si nemůžu představit, že aké som je tie výhrábu, aby to prostě mohlo být zaujímavé ještě pro lidi, víš. Jaké jsme ti vyhrabu, tak to jsi mě dostal teďka. Občas jakože sorry, ale občas jakože jako nechcem nikoho zhadzovat z těch lidí, ale některý lidi prostě
by nemali rozprávať na kamere. Vieš, akože napríklad. Hele, třeba ten kluk s kamením, ten celý ten zápas do té trojky. Toho som, počúvaj, to mám s ním jeden taký mini príbeh, že to som ani moc nepoznal, iba mi niekto hral, že to je on na jednej akcii, asi neviem, rok, dva dozadu, niečo také, nie podstatné. A bol tam Jaroslávik, vieš, to Jaroslávik. No a tento chalan prišiel za ním, už tam tak nejakú dobu chodil okolo neho, tak sa ho pozeral, že možno asi to vyzeralo, že sa s ním chce vyfotiť, tak chvíľku nabral odvahu. Tak fotí práve s celebritama. No a potom prišiel za tým Janom Slávikom, že prosím vás, že môžem sa s vami vyfotiť, neviem, čo vyzeral, ak jeho najväčší fanúšik, no. Tak sa Jaro, že jasné, tak sa vyfotili. Zahodil telefón a šiel hneď preč, úplne mimo. A potom už iba sa kúkal do telefónu a takto zase striehal, že kto je tu ďalší, s kým sa vyfotí. A to mi prišlo strašne proste úplne, že ja viem, že to robí ako tiež veľa ľudí, nielen on, ale mne to príde strašne, že vlastne tak chceš sa iba vyfotiť, presne iba zbieraš Pokémonov, vieš, proste, a vlastne ťa to potom vôbec nezaujíma. On má takhle jako fakt hodně fotek s celebritama. No. Ja som to videla už několikrát i na TikToku. No. Ale zrovna u tady tohohle zápasu, ja som sa ani jako necítila trapne. No. Ja som sa normálne zastihla u toho, že som normálne smutná z toho, že si říkám, to sú jako chudáci. A úplne mne štve, že jakoby podporujú, co si budeme, oni jsou prostě postižení. Oni jako nejsou normální. No, jsou tam určitě taky, co mají a nějaké... A oni podporujou to, aby se jim lidi jako smáli. Mně se to prostě nelíbí. Já jsem tak seděla a byla jsem vůbec smutná z toho a sledovala jsem to. Jsem si říkala jako proč. Otázka, proč to sleduješ, ale ještě? No, nechápu, co jsem tam dělala. No, to je to, že vlastně to podporuješ. Ne, já jsem šla jakoby podpořit hlavně Krištofa, no, proto jasné, jsem tam šla, no, no ale... Jakoby... A tak ja to nechcem moralizovať, čak ako v pohode, jasné, ale si myslím, že občas je to už too much, že mi to nesedí, že už nejak morálne s tým mám ešte problém. Ešte, jak oni tam proste, ti dva mlátili toho jednoho, bylo mi to úplne líto. Cítila som sa blbie hrozne. Ako na jednej strane si hovorím, že tí ľudia sú asi šťastní, lebo chcú ten umelý hype. Myslím si, že na sa druhú cítia, stranu také. Že im to dá nejaký kus šťastia, tak to schválim, že tak OK, keď ich to robí šťastným. Ale zase vieme, prečo sa väčšina ľudí na to díva. Jestli oni to vůbec vnímají, víš, jako ty hejty, plně, že oni si možná jakoby, oni vnímají jenom tu slávu, protože oni při té nástupovce, víš, úplně všichni na ně řvali, úplně jakože jo, asi si to užívají. Jako nevím, jak oni to berou, no, ale za mě jako bylo mi jich líto. No to je ta míska váh toho, že ich šťastie, keď tam idú a čo z toho majú a prostě aj keď krátky, rýchly hype, ale im to je, pre nich to je možno zážitok na celý život. Lebo proste majú nejaké obmedzenia, ktorými nemôžu byť možno až tak produktívni na tých sociálnych sieťach alebo v práci. Ale potom tá morálna stránka toho, že... Neviem. OK. OK. A ešte vlastne k tomu... Co to máme dál, Randy? Ešte ma zaujíma vlastne, že jak sme sa bavili o tých ľuďoch, čo proste, že rýchly hype a potrebujú si udržať tú vlnu a tak, že podľa mňa veľa z nich ani nemá čo povedať, vieš? To vidíme i u toho Frýsku, takže vlastne on jednu dobu byl známý a teďka se snaží taky dělat všechno na stílu, hejtí ostatní lidi, založil si nový TikTok a nemá tam skoro nikoho a žádné sledující nic. To je úplně na sílu, no. To je. To je také a to, taky že... nemá moc co říct, jako víš? Nebo jako čím on je zajímavý? Tím, že posílal nahé fotky nezlatilým holkám. Fakt? To byla hrozně velká kauza. Já nevím ani. Fakt? Jaké 14 let. Já ho nesledujem, jak už nevím. To je jako, že už je to docela dávno, ale pamatuju si jenom tady tohle. Aha. Takže zajímavé, že ještě funguje takto verejně potom, ne? Že se to nějak ututlalo? On se totiž nějak jakoby omluvil za to. Aha. Že já, už ani nevím jak, on je to fakt dávno. Něco, že asi nevěděl, jako kolik jí je. Něco takového, nevím. Nepamatuju si to, ale posílal svoje fotky, taky po nich chtěl nějaké fotky. Nějak tak to tam bylo. Jakož dick pics? Okay. Frajer, ne? Ne, ale prostě tak... kluci to takhle berete, no. Já jsem nikdy neposlal nic také. Jako ne, fakt ale jakože je frajer, když má hodně hodek. Ne, si robím srandu. Ne, fakt ne, není frajer. Není nikto jiný. Ne, to je jedno, ale každopádne viem, že občas na mňa niekde takto vyskočí a tiež z toho mám taký ten pocit, že ide za takým iba rýchlym hypom, toto je teraz trend a potrebuje sa udržať, lebo už totálne padá, veš? Že to vlastne s ničím vlastne takým akože trvácným neprišiel. Povedal si, že skúsim, ne, on rapoval alebo čo, rapoval, čo bolo dosť hrozné. To som zachytil a potom teraz skúsim toto, teraz toto a vlastne najzajímavejší bol tým teraz, že si urobil zuby a vlasy, ne? Tak to je také ty smutné, keď si najzaujímavejší tým vlastne. Že to má, u neho, on sa chváli tým, že to malo strašne, akože, strašné čísla, ale keď zrovna toto je tvoj najväčší pík, tak je to vlastne smutné. Ne? Ty blaho, máš pravdu, že akoby když niekto zmíní jeho, tak si predstavím proste tyhle ty úpravy. Predstavím si to, že prohrál všechny zápasy v Clashi, že neumí rapovať.
A 10.4.98. Yes. A jakože to je hodně špatný. No je to hodně špatný, no. Že si fakt vybavíš jenom tyhle špatné věci. No. A přitom to může být šikovný chalan, víš? No. Ale toto všecko okolo je taky, že... Že fakt jenom, aby šel vidět. No. Já nevím, jak někdo dokáže sám sebe zhodit jenom kvůli tomu, aby měl sledovanost. Nechápu. Já lidi, víš, si kupuje handry a všechno možné, prostě bývá v drahých bytoch a působí to, že fakt si dobře zarábají, ale veľa z tých influencerů, keď se takto bavím, tak vím, že prostě nemají na účtě ani desetinu z toho, čo já. Ale působí to tak, že mají 100 násobok toho, čo já. Víš, já to jsem fakt strašně často jsem toto zažil. Já si myslím, k čemu to potom je? No. Víš, za to, že bývám v centre Prahy, platím byt v západe, aby akože som mal dobrý byt a aby to akože vyzeralo, že som dobrý, ale potom ti ostane 5000 na život, vieš? No. A asi piť. Do toho pár spoluprácí, čo ti trošku vybartrujú život a vybavené. A musíš sa triasť, aby si zarobil proste na ďalší mesiac, inak proste ťa vyhodia. Vieš? Zajímavé. Jako přemýšlím nad tím, úplně to šrotuje hlavou teďka, že jako máš pravdu, no. Já jsem i přemýšlela teďka nad tím, že vlastně jedna slečna, která dělá OnlyFans, tyjo, jak se jmenuje? Taková blondýnka. No to je jedno, ale všude já říká, že má měsíčně 3 miliony. Je, ona je holaký, myslíš, ne? Yes. Jo, to, to jsem někdy počul, těž někde to. A jak už jsme se i bavili jakoby o tom oblečení, tak si říkám, tyjo, kdybych měla 3 miliony měsíčně, chodila bych takhle oblečená? Víš, jakože je to hrozně zvláštní. A tak zase mě je sympatické občas, že lebo právě ty lidi, co mají fakt, že najviac peňazí, tak ty to fakt nerieší. Neřeší to. Vůbec. Lebo vedia, že nemusí nič ukazovať. Vieš? A zase u něj, jako nepoznám ju, ale čo jsem takto počul pár lidí, tak vravili, že to je fakt jako real a že to jo. Tak je, vieš. Takže jako zase tak why jako not. Tak jako OnlyFans zase fakt vydělává, no, co asi se bude. Určitě, no, ale vieš, že vlastně jako tak... Nepotřebuje mít nějaké ne, designer clothes prostě iba, víš, určitě má, ale... Jako, jako ne, všichni na tohle jsou, no. Nikdo mi volá. Jsem si vrátil, že to něco vybruje asi. Jo, zbyňa, jo, já jsem měla být už na večeři. Fakt, teraz na večeři, o 5. Takže podle mě to, že jakože máš prachy, nemusí znamenat, že musíš být nevím jaký, víš, jako vizuálně nabombený. Stačí, keď máš nějaký štýl, ale nepotřebuješ mať nějaké designer clothes, lebo aj veľa ľudí práve má designer clothes iba, že vidíš Gucci od hora dole, ale vlastne to vyzerá strašne zle na tom človeku. Musíš to jednak vedieť nosiť a jen na kombinovanie, nie to je iba o tom, že si dáš proste značky, vieš. Takže basic, čierne tričko tak je niekde říkala, vieš. Že kupuje spíš ako nemovitosti no, a tak. No tak to je v podstate väčšia, akože zaujímavejšia a podstatnejšia investícia než handry. Víš, takže to zase ju cením, víš, za to, že prostě aspoň ty prachy dává do něčeho. Jako jo, za no, tohle ji taky jako cením, že když už tohle dělá teda, tak no. Ať myslí do budoucna. No, tak to je super, víš, přesně, že keď už robíš toto, čo vlastně, že na základě toho tě určitě veľa ľudí odsudzuje, tak aspoň to dobře zainvestuješ, že aspoň máš tu budoucnost, jo. A ne, že to rozjebeš, víš. Tak to myslím už si, že je jedna z mála, tom, která takhle přemýšlí. No, to určitě, to určitě. Ale z influencerů tak jako, nevím, určitě, že poznáš veľa ľudí a působí to nějak, ale víš, že vo finále... A v reálu to tak fakt není. No. No. Ani nemá nikto jiný vo svém telefoně něco, co by ti mohlo ublížit? Ne, no. Nemyslím si. No. Už na ně, jo, jo. Jeden můj bývalý. Hej. Co mi udělal? No. On jakoby už to bylo na konci vztahu a... Není to Lukáš, není to nikdo takový, aby zase si ti lidi nemysleli, protože předtím bylo strašně moc jako článků v médiích, že jsem mluvila o Lukášovi, že mě byl. Fakt? To tak to otočili, he? Jo. Aha. Takže byla jsem z toho taková špatná, že jako jeho zase lidi uvidí v tom špatném světle. A no, stalo se mi to, že už to bylo na konci vztahu, nebylo to dobrý. A on mě vyfotil úplně nahou, jak jsem ležela v posteli. A neřekl mi to, bylo, on to udělal na tajno. Že ty jsi spala nahá v posteli? Já jsem ležela, byla jsem na mobilu a byla jsem nahá. Já prostě po doma chodím nahá, jo. Aha. Nechceš se mnou bývat? Nechceš si tam přijít? No, jinak na kávu makrý zavolat domů. No a nenapadlo, že například, že jsi na tom Love Islande, nemáš telefon, absolutně netušíš, co se doma děje a nevíš, kdy se vrátíš. A že možno už dávno, lebo si teraz viac zaujímavejšia, bulvára, všecko, telka, že možno už něco koluje a ty ani netušíš. Měla jsem to v hlavě. Počkej, vieš doma nahé fotky tvoje vlastně? Cože? No, každý, kdo chce vidět nahu kočendovou jej fotku. Čka, to dáš na Hero. To dám na Hero. Máš to ještě někde? Dohledala by si to teraz? Chceš ji vidět? Chcem ji vidět. Proto se to pýtam, lebo že vlastně jak velmi si ty dôverčivý typ člověka, protože teraz... Jaký? Dôverčivý.
neviem, jak to je po česky. Důvěřivý. Kvôli tomu, lebo pár dní dozadu, vlastne, jak sme sa bavili, že sa ti budem teda starať o ten YouTube, že to trošku proste prekovem, tak si mi poslal svoje heslo, hej. Ktoré teda nebudem zmieňovať, ale akože pobavilo ma to na celý týždeň, to tvoje heslo. Ale že za chvíľu nebudeme mít YouTube. No. To opatrne. No ale každopádne, že si mi len tak poslal svoje heslo, hej. Tak tobě věřím. No jasné, ale že vlastně na základě čeho, alebo kedy je ta hranice toho, že začneš někomu tak dôverovať, aby si mu poslal svoje heslo k Gmailu? Hele, prostě v životě si mě nesklamal a děláš pro mě úplně všechno, co mi vidíš na očích, takže asi díky tomu ti důvěřuju. A třeba i moje kamarádky mají moje heslo na Instagram. To vlastně se ti starali o to, keď si volal projít, že? Jo, já jsem se ho nezměnila. Prostě ani mi to nevadí, ať to vidí, ale nedívají se mi, jasné, že vůbec neotevírají můj Instagram, ale prostě jim věřím, no. No a kde je ta hranice toho, že někomu věříš natolko, že mu pošle svoje heslo? Hele, právě, že já jakoby nevěřím lidem, jenom fakt tomu mému blízkému okolí. A ty mezi ně určitě patříš a je to hodně jako blízké okolí, že to je třeba fakt 5-6 lidí. Zajímavé, no. Není zač. Takže jsme dobrý kamarádi. Já to jsem se teda zpracoval, mám vlastně tuto informaci, veš? Jsem to nečekal. Číslo už to nebude. Až tak daleko ještě nejsme. No, to ještě ne. Jo, tak ty pravíš, že nerada se aj vo vzťahu bavíš o peniazoch a kdo koľko zarába, že by si asi neukázala stav tvojho účtu tvojmu priateľovi, ne? Ne, to vůbec ne. No. A to už je také to vidí jenom moje mamka. No, a to už je také, že no go. Ale čo ešte také vlastne, že čo je v pohode napríklad, že keby mal tvoj partner mať heslo od tvojich sociálnych sietí, aby si mohol, lebo to má veľa párov, to má tak nastavené, že to bych nedala. To by si nedala, že? Ja si myslím, že ako každý, debilné, jo, každý by pořád i v tom vztahu měl mít nejaké soukromí a jako nejaké tajemství je asi jako normální mít. Proč ne? Jako nemůže o tobě ten člověk vědět úplně všechno, protože už jsem ponaučená, že to i potom jako může použít proti tobě. Jasné, ale někdy ty věci vyznějí jinak, co jsou napísané, než jsi skutečně myslela. Taky, že to myslíš úplně jinak, než to jako vypadá třeba. A to jsem teďka viděla i v rozhovoru právě s Bárou, která byla v Survivoru, že nedala své přítelkyni Instagram, když odletěla, protože mohl kdokoliv cokoliv napsat a ona se to jakoby nemohla obhájit. Ale kdyby třeba u toho byla, tak jí jako vysvětlí, jasné, že to tak není, ale když tam nejseš, tak jasné, co naděláš? Jinak, no. Nedala bych heslo. No. Ale že ono se aj ztratí to dôvera mezi tými partnermi úplně. Taky. Je to tak transparentné, až už je to moc vlastně. A jednou mi právě David vzal telefon a přečetl si konverzaci s mýma kamarádkama. A byla jsem naštvaná, protože kdybych chtěla, aby to věděl on, tak to řeknu jemu a nepíšu to kamarádkám. Prostě s kamarádkama máš vztah a říkáš jim úplně jako jináčí věci. Řešíte úplně něco jiného, než třeba řešíš s tím partnerem. Tak to mě třeba taky dokáže naštvat. Jasné, no. Co je v mobilu? V mém mobilu je moje věc prostě. Nepíšu si s klukama to vůbec, ježiš, já si fakt nepíšu. Ale tohle... Mám tu takú challenge, ty si mi už možno odsúhlasila. Cože? Že chceli by sme proste byť taký viac komunitnejší, aby ľudia vlastne sa mohli dostať bližšie. A kvôli tomu aj to Hero Hero proste nejaká forma podpory a zároveň nás napadlo, že teraz už je tam ten diel s Dominikou a že keď tam niekto príde dať komentár priamo na to Hero Hero, čo znamená, že tam je menej ľudí než na YouTube, takže tam je väčšia šanca vlastne, aby sme si to my všimli, aby tí ľudia mohli niečo vyhrať. A teraz je teda na tebe, že čo vyhrajú? Že ti vyhrajú niečo z tvojej kozmetiky, alebo zároveň, ak nebudú chcieť, tak si môžu vybrať napríklad to, že by mohli prísť sem a vidieť to z backstage napríklad. To sa mi líbí víc, pretože často dávam, ako ja dávam často soutěže o kosmetiku, takže by sa mi líbilo práve, kdyby niekto z nich třeba mohol přijít sem za námi, buď to sa jenom podívať, kde by třeba nechtěli být součástí, anebo s náma natočit podcast a pokecat si o něčem. Asi to bude spíše ženská. To mě nevadí. Oni, já, to je mi jasný, že si stěžovat nebudeš. Takže by to mohl být fajn pokec. Tak vybereme někoho. Dobre, takže vlastně teraz, keď přijete na Hero Hero a dáte pod rozhovor s Dominikou Aladžiou nejvtipnější komentár? Nejvtipnější? Tam byl challenge v tom videu, že vy jste si moc rozumeli a ľudia mali napísať pod YouTube video, že je to láska. Je to láska. Takže například, že dám teraz otázku. Keby ste sa s Dominikou otvorili pár, tak... Aký najväčší problém by bol váš partnerský problém, hej? To by mňa zajímalo. A najvtipnejší komentár vyhrá teda účastu, pokiaľ bude chcieť, a keby náhodou nie, že zďaleka alebo tak, tak mu zašleš nejaký balíček, ktorý bude chcieť od teba, dobre, hej? Dobre, to je super nápad. Dobre. Každý, kto chce vidieť nahú kočendovú jej fotku,
Počkej, to dáš na Hero. To dám na Hero. Máš to ještě někde? Dohledala by si to teraz? Chceš ji vidět? Chcem ji vidět. Můžem tě dolšil? Cože? Jak vyzeráš? Hrozně. Nedáš to? Ne, já budu otlačená úplně. Hey? Bez make-upu tady na těle. Něco třeba o těch influencerech bych dala, jakože ať napíšou. Jo, to bylo dobré, že vlastně kdo si myslí, že nejvíc fejkuje věci? Hej. To mohlo být zajímavé. Hej. Hej, no. A mohlo by to být zajímavé, že jak to ľudia vnímají, minimálně ty, co nás sledují. To zní dobře. Že kdo jim přijde jakože největší fake prostě na Instagrame. Tak jo, napište nám do komentářů, kdo je nejvíc fake na sociálních sítích. Super. Super, čepr. A tým pádom jdeš preč. Čau. Sledujte nás na Instagramu, na TikToku a... Mě na TikToku nemusia. Já už se tam nevím ani přihlásit. Už to funguje. Já chcem na Instagrame. Na Instagramu. A fucking hero hero, protože... Protože díky tomu, jak nás podpoříte, tak to můžeme nadále zlepšovat. Zhlaďovat, zlepšovat. Ti lidi, co to sledují, tak... Prostě tak nasávaj tu energii. Tak Gaga Falafel, cítíš to, či nie? Ne. Našťastie. Prepač. Právim. Miluju. No, dobrý. No, som ťa vyhodil teraz. Úplne. No. Je to mi nepříjemné, tak jsem bitch. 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 Dobre, tak hýbaj preč. OK. Dobre, tak takže bye bye. Let me to show you.